Láska k umeniu je ako šťastné manželstvo. Diamantovú svadbu na hudobnej scéne oslavuje popová diva Helena Vondráčková. Čakajú veľké turné a ako sama hovorí, bude to jízda. Tak ako aj dnešná téma. V štúdiu vítam Helenu Vondráčkovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Na úvod mi dovolte aj v mene našich divákov vám srdečne zablahoželať ku krásnemu jubileu 60 rokov na hudobnej scéne. Aké emócie vo vás vyvoláva toto číslo? No, je to hrůza. Ale. Já bych si představovala trošku jiný, ale nedá se nič robit, je to realita. Je to krásná takže realita. Takže to člověk musí brát tak, jak to je. Ale zase jako nehroutím se. Váš pracovný kalendár je veľmi nabitý a o to viac si vážim, že ste prišli k nám a prijali pozvanie do štúdia. A ste si našli trošku čas zbilancovať tie dekády? No, to si se na všechno vzpomenu, radši se mě ptejte, co chcete vědět. Určitě, protože před pár dňami to bylo přesně 60 rokov, čo jste v Pražské Lucerně získali cenu za Hľadáme nových talentov, súťaž to byla. Byl to moment, keď jste si povedali, že spev a potlesk divákov je to, čo chcete v životě robiť, čo vás bude naplňať? No, ještě to v té Lucerně asi nebylo tak, jak myslíte. Protože já jsem vlastně byla ještě ve škole, byla jsem v druhém ročníku gymnázia, takže jsem před sebou měla maturitu a spoustu prostě jiných starostí. Nicméně, až pak jsem si uvědomila, že ta soutěž, kterou jsem vyhrála, tak vlastně byl takový odrazový můstek k tomu, co teda budu dělat. Aniž bych o to nějak usilovala, já jsem byla taková docela všestranná dívka, dělala jsem všechno možné, hrála jsem dlouho na klavír, zpívala jsem, hrála jsem si na kytaru, dokonce jsem krasobruslila, byla jsem dobrá plavkyně, měla jsem ráda sport, hrála jsem i v Ochotnickém divadle u nás v Slatiňane, kde jsem vlastně vyrůstala až do 18 let. No takže jsem byla taková na rozpacích, co vlastně chci dělat. A neměla jsem nějakou vyhraněnou představu. No ale tato soutěž vlastně mě napověděla, že asi by to bylo fajn, kdybych zpívala, kdybych byla herečka. No takže Tak to bylo. Tak si sa veľmi dobre rozhodli. Vtedy ste zažiarili, ale obdivuhodné je, že vaša hviezda neprestala dodnes oslňovať. Vydali ste viac ako 90 platní a CD-čiek a naspievali viac ako 1700 piesní. To sú neuveriteľné čísla. Ako celkovo vnímate tak s odstupom času ten úspech? No tak samozrejme úspech je krásná vec. Ale je důležité, aby člověk se z toho nezbláznil, aby zůstal nohama na zemi. Pokora. Pokora naprosta. A to mě vždycky moje babička mi vždycky říkala. Helenko, vypadá to, že ty budeš slavná, tak ale nezapomeň, aby ti to nepřerostlo přes hlavu. Tak jsem se toho vždycky držela a myslím si, že je to velmi důležité, protože tak člověk to vnímá všechno přirozeně, na nic si nehraje, nemá hvězdné manýry, což já nemám, i když bys už možná mohla být. Mali byste na to nárok samozřejmě, ale tak ano, ta pokra ale mě to důležitá. Ani nebaví, já prostě mám ráda přirozenost a prostě mám ráda lidi, mám ráda přírodu a mám ráda svoji práci. To je dôležité. Myslím, že aj to na vás fanúšikovia najviac oceňujú. Ako sa ale hovorí, keď sme pri tom úspechu, ten sa väčšinou neodpúšťa. Bola niekedy situácia vo vašom živote, alebo možno moment, keď ste rozmýšľali, či ísť ďalej, pretože tá doba za sebou prinášala aj rôzne prekážky a úskalia? No, to víte, že jo. Nikdy to není tak, jakože má človek na rúžích ustláno. Mm-hmm. Ja si nestiežujú. V podstatě ta moje cesta byla, když si to tak uvědomím, docela jasná, přímočará, s žádnými velkými výkyvy.
Ale byla i situace, kdy mě třeba věci mrzely, a to byla ta změna režimu, která přišla, a někteří novináři tak začali jako vymýšlet variantu, že můj úspěch, a nebyla jsem sama, týkalo se to ještě mých kolegů některých, kteří byli slavní. Ano. A že vlastně jsme byli drženi režimem a podporovaný režimem a já nevím prostě co všechno, že prostě snad měli dojem, že jsem k ním chodila na snídaní každý ráno. Tak pak jsem, to mě mrzelo a pak jsem si říkala, nenechám se tím nějak zvyklat, pojedu si dál svou cestou, protože i můj tatínek mi vždycky říkal, hele, když něco umíš, tak to dělej, nebo chceš, tak to dělej pořádně, protože jako to tě nikdo neveme. A tak se snaž prostě pořád být ty sama sebou, buď pracovitá, dělej to s láskou, a to tě nikdo nikdy nemůže vyčíst. A taky to tak bylo, jak jsem si říkala, jedu dál. A bylo to tak dobře, no. Ale byl to přesně ten moment, na který jste se ptala. A velmi dobré, že jste vydržali, protože dnes jsme tu neseděli při takéto krásné příležitosti. Tých 60 rokov na hudobné scéně se chystáte oslávit so svými fanúšikmi, protože chystáte velkolepé turné. Tak kde všade vás budeme moc vidět? No hlavně teď u vás. Ano, to se velmi těšíme. Ale je to, musím říct, senzační. Je to trošku náročný, protože křížujem tu vaši zemičku opravdu od sem tam, je to časově hodně náročný a taky únavný, protože letadla a autovlaky a vlak a auta, prostě všechno střídáme. Takže začali jsme vlastně na prostém východě, Michalovce, Prešov, Košice, ty Košice teprve budou, ale spousta ještě tam v okolí, pak jsme se přesouvali do Liptovského Mikuláše, Nitra, teď jsem tady, no ale za týden se zase vlastně vracíme na Slovensko, do Košic, Stará Lubovňa, co to tam máme ještě, Bardějov, a těším se hlavně do Martina. Tam jsme, myslím, že 24. května, 25. května jsme v Banské Bystrici. A tam se obzvlášť těším, protože za prvé jsem tam vždycky ráda jezdila vystupovat ještě s Gustavem Bromem, si pamatuju, s orchestrem. Tam se pořádal takový vlastně jako přehlídka hudební každý rok. Bansko-bystrické zvony se to hovorilo. A takže Banskou Bystrici mám ráda, je to krásné město a těším se tam. A hlavně taky, o tam tuď mám teď novýho pejska. Ano. Máme už čtvrtýho německého ovčáka, je nádherná. A pochází právě z Banské Bystrice. No, tak vždycky říkám, je to Slovena energická, temperamentní, ale je to zlatíčko. A těším se na vás všetci diváci, fanúšikovia, protože většina koncertů už je vypredaná. Tak všetky koncerty jsou vyprodané. Dokonce všetky. No, ano, tak jedině snad Martin a Banská Bystrica má ještě nějakou rezervu, tak já doufám, že se přijdou podívat a že to bude taky plný, protože zatím, co jsme byli, tak lidé byli absolutně nadšení, z čeho jsem měla velinkáckou radost. Tak doufám, že to tak bude i do konce. A vlastně my končíme tady na Slovensku až 28. listopadu 11., kdy mám koncert a už jsem zrovna dneska viděla, že visejí billboardy našeho koncertu. Tak už aj ten bude vypredaný o chvíli. No, těším se moc a budu tam mít milí hosty. Bude tam Tomáš Slavíček a Olga Lounová.
kterou mám ráda, s kterou jsem už taky několikrát vystupovala dohromady. Máme spolu krásný duet. No a Sagwan, to je legenda filmová, ten neskazí žádnou legraci, takže já si myslím, že to bude fajn. No a potom ještě chci upozornit na jednu krásnou věc, s kterou mám moc velkou radost. Mí kamarádi mě oslovili, že by chtěli udělat výstavu mých šatů. To znamená kostýmů z různých pořadů televizních, filmových, divadelních, soukromých, boty, všechny desky, které jsem dostala. Kde se bude konat ta výstava? To vám právě teď hned povím. Bude to v krásném, moderním prostředí tančícího domu v centru Prahy a bude to 28. května. Takže se na to připravujeme. Já už jsem půjčila, kde jsem co našla. Byly u mě na návštěvě vybírat prostě, co by se jim hodilo. Ježíš, tenhle obraz, to jste malovala vy. No to tam musíme dát. A tyhle boty, a tuhle tašku. Tak všechno se to jedinečné, výjimočné. Trošku mě vyčistili šatník, což jsem ráda, protože já už jsem to neměla kam dát. Tak jsem říkala, dobře, až skončí výstava, tak možná, že něco i prodám. A já ještě prezradím, že počas turné oslavíte dokonce i narozeniny. Takže chystáte nějaký zajímavější koncert, nějaký výjimočný, nějaké překvapení pro divákov? Bude to výjimečný koncert, bude to vlastně po té výstavě, ale výstava trvá snad půl roku, až někdy do února. Tak chystáme koncert s Leošem Marešem v pražské O2 areně a to možná jste viděli, když byl Český Slavík, ta prezentace a soutěž, tak já jsem tam měla vystoupení a Leoš Mareš, který tam byl také hostem, tak říkal, tak a teď vám prozradím jednu důležitou věc. Od tohoto momentu, kolik máme, tak za minutu se budou prodávat lístky do O2 areny na koncert Heleny Vondráčkové. Takže od teďka můžete si objednávat vstupenky. Ono se to za 2 hodiny snad prodalo. No. A já jsem si myslela, že si ze mě dělá legraci, jo, protože to jsem ještě nezažila. Protože ta O2 arena to opravdu není malej. To je malej, velká kapacita, velký prostor. Takže tak jsem měla radost. Tak to je takovej opravdu velký dárek. No a byl takový zájem, že už se prodává další O2 arena, ale datum bude ještě upřesněno. Keď hovoríme o tých darčekoch, mi napadla otázka, čo vás tak najviac poteší, okrem teda potlesku fanúšikov? Tak mě poteší každá maličkost, každý hezký slovo, každý milý dopis, který dostávám spoustu a žádostí o fotku nebo o autogram. Potěší mě pejsek, potěší mě, když mám kolem sebe báječný lidi, přátelé a to mám. Pak se těším ze zahrádky, protože miluju květiny, miluju přírodu, jak jsem tady řekla, miluju zvířata. Ano. Mám kočičku ještě taky, kromě pejska. Pejsek se jmenuje Jessie, kdybyste náhodou někdo chtěl vědět. Hovoríte o zahradke a už je připravená na letnou sezonu po zime? No, teď právě trošku absentuji, protože jsem byla teď vlastně 10 dní tady nepřetržitě na Slovensku a zrovna jsem se dívala dneska, když jsme vyjeli z hotelu, že už kvetou, že jsem si říkala, Ježíš, jak ta zahrada asi vypadá, protože zahradníci přijdou, až se vrátím. No ale my to všechno zvládneme. A pro mě je to ohromný relax, když můžu v té zahradě sama pracovat. Nejenom, že teda mám pomocníky samozřejmě, protože bych to sama nezvládala. Ale mě to baví a je to prostě zase
krásný vypnutí od všeho dění pracovního. Taká psychohygiena. Ano, ano. A keď ste spomínali, že sú náročné tie presuny v rámci turné, vy ste zvykli cestovať na koncerty aj s karavanom, s vaším manželom, ano. Ale to bolo ešte s tým väčším karavanom. Teraz ste si myslím, že už kúpili ano. Menší. Ano, plánujete ano, ísť na koncerty? Vy ste tak informovaná. Všetko víte. Všetko určite nie, ale... No, a to ja vám prozradím, že sa práve teď, kdy to je někdy v půlce května, tak se chystáme právě s karavanem, s manželem a s pejska vemem sebou samozřejmě, tak se chystáme do Německa na noci. Tam je krásně. Tam jsme byli už několikrát a je to tam hrozně příjemný. Takže budeme někde v kempu a budeme si užívat 10 dní naprostýho volna. Čerstvý vzduch, moře, nevím, jestli se budeme koupat, protože ono je to docela už blízko, ale člověk v dnešní době neví, dneska je minus 3, zítra bude 26 plus, takže možná, že tam zažijeme opravdu teplíčko, což bych si přála. Aj sa tak rada vracete na tie miesta, ktoré sa vám páčili, alebo aj spoznávate nové zaujímavé destinácie v rámci toho cestovania s karavanom. A celkovo, čím je to pre vás také zaujímavé, taký ten kočovný spôsob dovolenkovania? No, je to príjemný, pretože ja vlastne pracovne trávim čas v hoteli, po hotelích a tak je to prostě zase naprostá změna, člověk je v přírodě a je to hrozně, hrozně pěkné. My máme taky ještě na Slapech houseboat veliký a je to prostředí, kde máme před sebou řeku, skály, nádherný klid. Jsou tam nějakcí přátelé, ale prostě v podstatě jsme tam, dá se říct, osamocení. Takže tam si to užíváme a naopak jsme třeba rádi, když zase přijdou nějakí kamarádi za náma. Já miluju vodu, vždycky jsem jako jí milovala, že jsem bydlela v nádherném domě nad řekou Chrudimkou v Slatěňanech u Chrudimi. Takže k vodě mám blízko, jak i Červená řeka byl jeden z prvních mých hitů. A teď jsem chtěla něco říct a ztratila jsem nit, ale já se k tomu dohrabu. Že a že si spolu užijete společné chvíle. Přesně tak. Kruhu najbližší. Mám ráda rybaření, za ráda sbírám houby. Žena do voza aj do koča, ako ano, sa hovorí. Ano, tak přesně tak, jak to je. A dokonca ještě prezradím, že rada varíte. Takže manžel šoféruje, vy v karavaně navaríte, si to pěkně podělili. No, ono to není tak úplně přesný, protože pravdou je, že když jsem si ho brala, tak říkal, já umím uvařit možná tak čaj. Nic jiného na mě nemůžeš chtít. No tak jsem si říkala, dobře, jasně. Jenomže po letech, kdy jsme byli společně, už manželé, tak jsme změnili kuchyň za moderní, nádhernou, se vším všudy, se všema vymoženostma. A on se tak nenápadně začal tam šmrdolit. Zaučať. A furt mě sledoval. No a najednou, jak když se mávne kouzelným proutkem, začal vařit. No ale jak vaří výborně, ale takový si vymýšlí prostě kombinovaný a komplikovaný jídla. Jo? Mm-hmm. Takže stal jsem jim velkým pomocníkem, protože když já mám práci, zaměstnání, přijdu třeba po nějakém vystoupení pozdě v noci, je navařeno. Tak no, to dobře padne. No to úplně výborný. Už ani lepšího manžela si nemůžete přijat, když ještě navarí, odšoferuje karavan. On všechno, co má kola, křídla, pásy, protože on vnitře vystudoval vojenskou školu, tankista,
Takže tyhle všechny věci, to je jeho život a jeho radost. Takisto jako váš život je zpěvání. Já si vás pamätám ještě v rozprávce, to byla vaša prvá, myslím, rozprávka Šialeně smutná princezna. A nedávno jsem vás viděla v muzikáli Muž so železnou maskou, kde hráte hrdou královnu. Ako vnímáte ten čas, který tak letí cez tu optiku vašich hereckých postav? No, já jsem vlastně strašně ráda, že jsem si mohla vyzkoušet veškeré varianty, jak film, tak divadlo, tak muzikál, tak koncertní pódia. A hrozně mě třeba potěšilo, když budu konkrétní, když mě oslovil Milan Lasica s nabídkou, jestli bych si nechtěla zahrát muzikálu Hello Dolly. Mm-hmm. No tak to jsem úplně zajásala, zaplesala, protože milovala jsem ten film s Barbrou Streisand v hlavní roli. Tak jsem si říkala, no tak to bude nádhera. No ale byl to oříšek, protože ta role je krásná, náročná, obsáhlá, ale taky hrozně rychlá. Mm-hmm. Ta Dolly mluví strašně rychle. Ta mluví tak, že se asi nenadechuje vůbec. Takže já jsem začala mít při zkouškách trošku problém, protože učila jsem se to pečlivě všechno. Bydlela jsem dokonce v Bratislavě delší dobu, abych měla klid na práci, abych se mohla soustředit a učit se. No a tak jsem přišla, já jsem nastupovala trošku později do toho muzikálu, všichni už tam měsíc zkoušeli. A teď jsem spustila jako vlak, rychlík, no jo, jenomže najednou rychlík přestal fungovat, zastavil se a já nevěděla, jak dál. A to se mi stalo několikrát a já jsem z toho začala být prostě hrozně nervózní. Uh-huh. A tak jsem šla za Milanem a říká, Milánku, já mám takový dojem, že to nebyla dobrá volba, jako nabídnout mě tuhle roli. Já to asi nedám, podívej se, já se to učím a pak prostě začnu a najednou prostě v okno. Nevím, jak dá. A on byl hrozně laskavý, mě poplácal po rameni. Vidím to, jak teď. A říkal mi, Helenko, neboj se nič, to si sadně. A sadlo si. Zaplať mámu si to sadlo. Samozřejmě. Tak to byla jedna krásná role. A druhá taková, která stojí za zmínku, tak byla hlavní role v muzikálu Mamma Mia, uh-huh, kde jsem mohla zpívat tu svoji písničku skupiny ABBA, The Winner Takes It All, která vlastně ten muzikál vznikl až dávno, několik let potom, co tato píseň byla obrovským hitem, tak jsem byla taky velmi šťastná. No a spousta koncertů po celém světě. Já jsem vlastně sjela veškeré kontinenty, Japonsko, celou Evropu, celý východ, Kanadu, ještě s Karlem Gottem, že jo, jsme byli Carnegie Hall. Máte krásné vzpomínky určitě. Tam by jsme to seděli ještě další půl hodinu, myslím, Austrálie, kdyby jsme se rozprávali. No, všude jsem byla, spoustu festivalů jsem taky navštívila, ať to byly, a získala jsem mnoho cen, taky budou na té výstavě. A taková jedna z nejhezčích cen byla Bratislavská lira a malovaný džbánek. A tu písničku, když zpívám kdekoliv na světě, všude měla úspěch. Asi protože je taková typicky, prostě tam je ta trošku lidová melodika. Ano. Tak ta píseň prostě byla úžasná. Taky vyhrála Sopoty 77, Grand Prix. V každém případě právom vám patří prívlastok hudobná legenda. A přece len je ještě nějaký nesplněný sen, který tak máte v hlavě, že byste si ještě chceli naplnit? No, já právě nevím. Já už jsem snad všechno, veškerých možností jsem se dotkla. Nějaká postava, spolupráce. Tak.
Teď jste mě překvapila, nevím. Já si to rozmyslím a ať vás teď nezdržuju. A na budouce, keď k nám přijete do studia, mi povíte, jaký máte ještě hudobný sen. Určitě, ale teď vlastně jsem, včera jsem řekla nějakou větu v takovém tom nadšení z vystoupení na Let's Dance, ano. Protože tam byl báječný, opravdu pro mě úplně zázrak tance. A to byl ten Janko, jak on se jmenoval? Koleník. Koleník. Ano. No tak. Vysoký, štíhlej, temperamentní. No ta samba, a já miluju prostě latinskoamerický tance. Tak jsem tam něco prohodila, že můj sen je, abych si s ním někdy mohla zatančit, ale to nevím, jestli je reální. No tak přece len nějaký sen jsme povedali. Každopádně, nech se vám plně jasný, či už ty súkromné, alebo ty pracovné. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor a že jste přišli k nám do studia. A já děkuji za pozvání. Bylo to strašně milé, příjemné. Doufám, že jsme vás moc dlouho nezdrželi. Já jsem taková upovídaná. Byla to pro nás čest. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hostem bola hudobná legenda Helena Vondráčková. Verím, že sme vás pozitívne naladili do nového pracovného týždňa. Dovidenia.